Díky vlastně mojí zkušenosti s vlastními dětmi, tím, že jsem vlastně rodič a ty děti už jsou vlastně prakticky ve věku těch starších tady, tak mám tu výhodu, že vlastně mezi ně tak nějak zapadnu, protože si vlastně pamatuju, jaký ty jednotlivé fáze byly vlastně s mými dětmi, o čem se rádi bavili a co se jim líbilo, takže si myslím, že to je jedna věc. Druhá věc, že fotbal je prostě univerzální jazyk, že člověk, jakmile se zapojí při tom fotbalku, tak je úplně jedno, kdo je jak starý, kolik je komu let a prostě si nějak všichni prostě hrajou společně. Ty otázky jsou víceméně tradiční, s kým se nejlíp hrálo, proti komu se nejhůř hrálo. Vybírá se mezi Spartou Slavií, Plzní Slavií, mezi ostatními. Vybírá se mezi Ronaldem Messim a podobně, takže to prostě to jsou takové ty základní otázky, které tam padají a to jsou takové, řekněme, ty, které se opakují každým rokem. A pak dneska tam nebo vlastně letos tam byla jedna otázka, která byla zajímavá od jednoho z těch starších kluků, která vlastně se týkala mentálního zdraví a tím, jak se to vlastně řeší třeba ve velkoklubech nebo v klubech, ve kterých jsem byl, tak to byla taková zajímavá. Myslím, že to bylo velmi dobrý téma. Já bych se přiznal, tak já úplně jakoby chápu, že ty sociální sítě vlastně jsou součástí jejich komunikace se svými kamarády. Když člověk třeba chodí na mezinárodní školu, kde se ty děti mění, tak je to jeden ze způsobů, jak vlastně oni zůstanou v kontaktu s těmi svými bývalými spolužáky a nebo s lidmi, se kterými se setkávali často a vlastně teď je v blízkosti nemají. Ale má to i svoje vlastně stinné stránky. Myslím si, že dneska vlastně i ty děti na tom tráví příliš jako času. Druhá věc je, že víme, jak se ten content vlastně vybírá a vlastně používají všichni filtry a všichni chtějí mít vlastně pod tím svým obrázkem milion lajků a ne žádnou připomínku o tom, že jsou oškliví, malí a bůh jaký, a to si myslím, že v tom věku je hodně pro ně důležitý a může jim to nějakým způsobem trošičku ublížit a i to, že se člověk fotí tisíckrát za den z filtry a vlastně, aby vypadal líp a pak se třeba stydí za to, jak vypadá, ve skutečnosti si myslím, že je dost nebezpečný, takže určitě je to jedna z věcí, která by se měla kontrolovat a regulovat a ten vlastně i ten přístup na ty sociální sítě, já si myslím, že by bylo strašně důležitý, aby prostě opravdu člověk musel mít ty ověřený účty, aby prostě, jakmile se někdo objeví, má připomínku na sociální sítě, aby se ty lidi dali dohledat, protože jinak se to dá krásně zneužít.